Ahoj, vítám vás u dnešního posledního videa. Budeme počítat opět výšku, budeme počítat výšku stavby, přičemž známe rozměry podstavy 24 metrů a 10 metrů. To jsou rozměry podstavy. Počítáme, jak je stavba vysoká, označil jsem červeně, čili tělesovou výšku, jestliže známe objem. Objem V je 540 metrů krychlových. Co musíme bezpodmínečně znát, je vzoreček. Vzoreček pro výpočet objemu je V se rovná spodní podstava SP krát výška tělesová děleno 3. Neznám obsah podstavy. Obsah podstavy jsem vyznačil zeleně. Obsahem podstavy je obdélník o rozměrech 24 a 10 metrů a obsah obdélníka spočítáme jako A krát B. Obsah podstavy tedy spočítáme podle vzorečku A krát B, po dosazení získáváme vztah 24 krát 10 a po vynásobení získáváme obsah spodní podstavy 240 cm čtverečních. To je mezivýsledek. Teď je čas na dosazení do vzorečku. V, veliké V, velké psací V, objem nepočítáme, ale my ho víme ze zadání. 540 metrů krychlových. 540 se tedy rovná. SP je 240, výška tu počítáme, děleno 3. Ano, dosadil jsem tady konkrétní hodnotu a tady konkrétní hodnotu. Teď tento výraz upravím. 240 děleno 3. Nepotřebuji na to kalkulačku, to je 80. A zbytek opíši VT. Teď už byste se mohli zamyslet a říct si, jakým číslem, kolik je výška tělesová, jakým číslem musím kterým číslem, když vynásobím 80, vyjde 540. Když si řeknu třeba 7x, 7x 80 je 560, takže to je moc. Když bych dal 6x, 6x 80 je 480, to je zase málo. Ale už aspoň vím, že ta výška bude někde mezi 6 a 7. Abych to zjistil přesně, musím dělit 540 děleno 80. To je 6,75 a 6,75 je tedy ta naše výška tělesová. Ta stavba tedy bude mít přes 6 metrů. Mohli byste to spočítat i tak, že byste si vyjádřili neznámou V s indexem T ze vzorce. Nicméně, protože jste ještě nebrali rovnice, tak by to pro vás bylo těžké. Ale jenom pro zájemce, kteří chtějí, ukáži, jak by se postupovalo. V se rovná SP krát VT krát 3, takže já bych to vynásobil 3. Prosím vás, to, že tomu nerozumíte, vůbec není jakoby na škodu. Já ten komentář ani nebudu říkat nějak pečlivě. Tím, že ještě nemáme za sebou rovnice, tak asi nebudete úplně vědět, co a proč dělám. Ale třeba
ti, co mají tu matiku o něco radši, tak se v tom třeba zorientují. Tak, takže vynásobím trojkou, tady vydělím SP, takže dostávám V krát 3 děleno SP se rovná VT. Takže můžete si zapamatovat i vzoreček, jak vypočítáte výšku tělesovou. A výšku tělesovou vypočítáte tak, že objem vynásobíte třikrát a to vydělíte obsahem podstavy. Toto je vzoreček ne pro výpočet objemu, ale pro výpočet výšky. Nicméně pamatovat si spoustu vzorečků je náročné. Budu radši, když budete umět tento postup, který jsem se vám snažil vysvětlit. V případě nějakých nejasností jsem vám ve škole k dispozici, tak neváhejte a obraťte se na mě. Mějte se.